Náměstek primátora Mostu Marek Hrvol slavnostním výkopem zahájil zápas Mostu s Jihlavou v Malé Kopané. Sám má přitom k tomuto sportu blízko. Já se těším moc, já jsem chodím i hrát Mosteckou ligu malého fotbalu, teď jsem sice po zranění, takže dneska se moc těším, je krásný počasí, takže fotbal bude určitě super. Město akci, kterou organizoval 3G Sport, ocenilo i další pro tento zápas důležitou technickou pomocí. My jsme to podpořili jak finančně, morálně, propagací a jak jsem říkal těmi tribunami, které jsme sem nechali přivést, tak doufám, že divákům se zvýší to pohodlí na tom zápase. Zápas, který přenášela živě Česká televize na sportovním kanálu, je součástí turnaje Asociace malého fotbalu České republiky. V něm je teď 8 nejlepších týmů republiky. Most se nachází na 6. místě tabulky, což není úplně ideální, vzhledem k tomu, že loni jsme vlastně byli druzí nakonec po skončení ročníku. Most se chtěl poprvé před kamerami na domácím hřišti dobře prezentovat. Právě přítomnost kamer je do velké míry rozhodujícím faktorem výkonnosti domácích. Do jaké míry to bude svazovat přímo kluky na hřišti, to já odhadnout nedokážu. Na druhou stranu jsou to většinou hráči, kteří už mají vlastně zkušenosti. Přestože byl před zápasem Most na 6. místě, bodové rozestupy mezi jednotlivými mužstvy byly minimální a sen o medailovém místě byl pořád reálný. Tohle je klíčový zápas pro nás, aby jsme byli ještě ve hře o medaily. Pokud bychom dnes vyhráli, tak se v podstatě vracíme do zápas nebo do vlastně soutěže minimálně o bronzové medaile. A ze začátku to vypadalo, že se Mostu bude dařit. V první části byly jejich šance větší a dokonce Most poprvé skóroval, když šanci proměnil Ladislav Kešner. Potom se fotbalové štěstí usmálo na Jihlavu, která vyrovnala a nakonec vyhrála na penalty 2-1. Pro Most je to konec medailových ambicí. Podle slov Aleše Janečka by Most chtěl po skončení všech zápasů zůstat alespoň na 4. místě. Průběh zápasu a další informace o něm najdete na webu fotbalmost.cz.